Takže hezké stále ještě dopoledne. Vážení kolegové, ti, co nás sledujete online a ti, co jste tady s námi na Národní třídě v krásné budově Akademie věd České republiky. Začínáme trochu později, protože víte, jak to bývá, když je pauza na kávu, nikdy se nedodržuje. My se ale zkoušíme přizvat pomalu i naše kolegy, kteří jsou před sálí. Tak mějte trošku trpělivosti. Zatím tedy pro ty, co jste online a pro ty, co už jste v sále, si trošku zopakujeme, co nás čeká ještě toto poledne a odpoledne. Takže požádám možná, kdybychom se mohli podívat jenom ještě na další program, který nás čeká, protože už pomalu opravdu začínáme. Co nás teď čeká? Jak pravil kolega Jan Vobořil z organizace Juridicum Remedium, která je hlavním řešitelem tohoto projektu Digitální doba s lidskou tváří, tak těch konzorciálních partnerů je 5, mezi nimi i norská organizace Electronics for Post Norge, EFN, v angličtině Electronic Frontier Norway, kteří k nám vždycky v rámci toho projektu přinášejí zkušenost a pohled ze zahraničí, která bývá velmi obohacující a přináší nové zkušenosti a i vlastně pohled Norska, státu, který je v mnohem na jiné vývojové úrovni, dovolte mi říct, než je třeba Česká republika. Kolega Tom Fredrik, my jsme se dopoledne dívali například umělou inteligenci z pohledu práva na soukromí, zmiňovala i expertka Akademie věd Ústavu státu a práva Alžběta Solarčík-Krauzová. A teď se na tento fenomén podíváme trošku pohledem makro, a to je pohledem státu. Dovolte mi tedy představit kolegu Toma Fredrika Bleninga, který zastupuje norskou nevládní organizaci, která byla založena v roce 1995, ale zaregistrována v roce 2003 v Oslu, to znamená slaví 20 let a věnuje se ochraně lidských práv právě v digitálním prostředí. Od svého založení vlastně podporuje veřejné diskuze o vývoji digitalizace v různých oblastech, ve vzdělávání, v kultuře a snaží se právě otevírat témata v dodržování individuálních a nejen také kolektivních digitálních práv. Sám Tom Fredrik Bleninge je založením možná trochu jinačí než kolegové, kteří vystoupili dopoledne. On je vystudovaný matematik, investor a přichází k nám z pole technologií vlastně také a jeho zaměření vlastně na lidská práva v digitální éře a překlápění do toho fyzického světa je právě hodně, řekněme, určené i jeho pohledem z těch exaktních věd. Já tedy přidám mikrofon, dva mikrofony. Pan Bleninge bude mluvit v angličtině, tlumočený bude do češtiny a pak ještě do českého znakového jazyka, takže tímto děkuji nejen tomu kolegovi z Norska, ale také tlumočníkům, jak z angličtiny, tak ze znakového jazyka. A prosím o prezentaci Toma Fredrika Bleninga. Thank you. This is not that, or? Raz, dva. Ano, máme ještě druhý mikrofon. Perfektní, děkujem. Okay, I'm going to do this with a handheld mic. That's probably going to be okay as well. So I'm really happy to be back here in the Czech Republic. This is my second time with an interpreter, so I'm really hoping this will go well. I'm going to give a short introduction to a case that we did some years ago, and some implications to foreign security. I was really hoping that we could move the slides ahead. So as you can see on the screen, Scandinavia, it's usually defined as Denmark, Norway and Sweden.
But it's the entire Nordics, actually. It's a very highly integrated region when it comes to the digital or the network field. This Nordunet is simply one provider that's integrating a single network across all the northern Nordic universities. Dobrý den. Je to po... Je dobře slyšet, prosím? Jsem tady podruhé, jsem velice rád, že tady s vámi mohu být a jsem zde podruhé tlumočen. Doufám, že všechno bude běžet dobře. Dneska bych vás chtěl seznámit s případem, se kterým jsme pracovali před několika lety, který se týká bezpečnosti z pohledu zahraničních informací, případě zpravodajských informací. Na úvod bych chtěl říci, že Skandinávie, která je obvykle definována jako Dánsko, Norsko a Švédsko, ale ve skutečnosti vlastně je to celá ta severská oblast, je velice propojena. Tady na té průsvitce byl jmenován Nordlinec, což je poskytovatel internetových služeb pro univerzity v podstatě v celé severské oblasti. Je to prostě ten poskytovatel spojení pro univerzitní subjekty. So, in back in 2006, the Swedes introduced their Foreign Intelligence Act. It's called the Fralagen, which basically means the National Defense Radio Establishment Law. This was quite an interesting law that gave the Swedes expansive powers to intercept all communications that went across the borders of Sweden. There were a number of challenges against the law, both domestically, which led to a few revisions. But later on, after a few amendments, there was still quite extensive problems, and if you can actually, I think if you want to interpreter can. V roce 2006 Švédsko přijalo zákon Fralagen, který v podstatě stanovuje, jaké jsou možnosti a pravomoci odposlouchávání komunikace. A slouží na obranné účely pro tento stát. Přičemž zachytává komunikaci, která je přeshraniční. Ten zákon sám vzbudil značný odpor, a to jak z domácí sféry, tak ze zahraničí, a přes mnoho novel, kterými byl postupně upravován, je stále ještě vnímán jako problematický. So already back then we had some investigators telling us that they were using this new law to coincide with the American FISA legislation. The investigator Duncan Campbell suggested that it was founded at the same time. And if you can move on. Just due to the fact that they wanted to be able to do intelligence across the borders and be able to provide intelligence in this expansive network by the NSA. V podstatě od samého začátku jsme byli varováni vyšetřovateli, že v podstatě jde o něco, co jde ruka v ruce s americkou legislativou, která je zacílena právě na zpravodajské informace a jejich odposlouchávání anebo získávání cestou odposlouchávání, že jde o přeshraničnou záležitost a že v podstatě je to v úzké spolupráci s Národním bezpečnostním úřadem ve Spojených státech.
In 2008, the agency Centrum för Rättvisa, which is a public, not the prosecutor, it's a public law agency. They do cases to promote human rights, etc., filed a challenge to the legislation. They argued that there was no venue to challenge it in domestic courts and wanted to take it directly to the European Court of Human Rights. It was handled there in two different settings. First, it was done in a panel setting, but then it was actually joined with the Big Brother case. I don't know if you're familiar with it, but this case was handled in plenary because of the broad implications it had to the powers of foreign intelligence. And I was actually a technical advisor on the case for Centrum för Rättvisa. The Centrum för Rättvisa case itself did not provide very much guidance. It's established that you can do foreign intelligence, but the Big Brother case handled a few limitations, among them the expansive use of metadata. You cannot just handle relations. You have to limit the scope of the kind of intelligence that you do. Please move on. V roce 2008 se organizace na obranu spravedlnosti, jak jste viděli ve švédském názvu na průsvitce, rozhodla obrátit se na Evropský soud pro lidská práva tak v tom smyslu, že poté, co dospěla k závěru, že nelze napadnout tento zákon nebo tento postup, který umožňuje odchytávání informací u vlastních institucí, obrátila se tedy na Evropský soud pro lidská práva, kde to bylo projednáváno dvakrát. Nejdřív to bylo v užším panelu, ale pak se to dostalo na plénum, protože to bylo spojeno s dalším případem, který se právě zabýval výzvědnými informacemi, respektive obranou občanů proti získávání takovýchto informací. Já jsem sloužil jako technický poradce v této kauze a pomáhal jsem právě této občanské organizaci v tom, jak získat omezení třeba pro použití metadat a dalších informací tváří v tvář práv občanů. So, later on, I think it was in 2014, 2015, there was an internal investigation in Denmark called Operation Dunhammer, which revealed that the Danish authorities or the Danish Foreign Intelligence Agency had actually been doing extensive spying on foreign leaders, among them Angela Merkel, the foreign minister of Germany, other EU leaders, Norwegian and Swedish officials. This was all in an internal report that became public in 2021. And one of the core issues at hand here is that Denmark is actually located centrally, so basically the majority of the foreign internet traffic from Norway and Sweden and to a large degree Finland will be routed through Denmark.
This was a big scandal, and of course it drew a lot of ire. It's also related to the previously broken scandal that the US was doing direct intelligence against, among others, the German establishment. But this was the first real evidence that we had that the Scandinavian countries were actually directly involved in this kind of intelligence. Velmi známým případem je ten z let 2014 a 2015 z Dánska, kdy došlo v rámci Dánska k vyšetřování, protože se došlo k odhalení, že vlastně zpravodajská služba v Dánsku sleduje vůdčí osobnosti sousedních států, ať ušlo o tehdejší kancléřku Angelu Merkel nebo ministra zahraničí Německa, jiné vůdčí osobnosti států Evropské unie, včetně těch, kteří zastupují Norsko a Švédsko. V roce 2021 se zpráva o tomto vyšetřování dostala na veřejnost a v podstatě z toho vyplynulo, a byl z toho veliký skandál, že díky svému umístění geografickému Dánskem vlastně protéká komunikace z Norska a Švédska směrem do Finska a že je vlastně odposlouchávána. Také se tento skandál vázal s tím, kdy Spojené státy vlastně sledovaly komunikaci evropských vůdců napřímo, konkrétně v Německu. Avšak v tomto případě, v tomto nazvíme ho skandinávském případě, byly poprvé získány skutečné důkazy, že skandinávské společnosti se podílejí na odposlouchávání této komunikace. So, fast forward to about 2020, the Norwegian government is now proposing a new law that's basically modeled on the Swedish Fralagen, the Foreign Intelligence Law of Sweden, and we know that they have been breaking the law before and going beyond their powers, but there were this was actually stopped at first, then it was came through in the last session of parliament in 2022, I think, and then it was stopped due to the Big Brother ruling and was revised, and the final implementation was actually came through in 2023. But at this point, we're in a situation where all the Scandinavian countries have similar laws that allow you to spy on every kind of communication within certain limitations. That's within your borders. This is based on the okay. I move on. Let you. Po těchto událostech byl v Norsku přijat nový zákon, který je velice podobný tomu ze Švédska, o kterém jsem hovořil dříve. A jde o to, aby se v podstatě sjednotil postup při sledování komunikace v rámci skandinávských zemí. Tento zákon prošel ve finální verzi parlamentem po jeho slyšení v roce 2022, takže pak prošel v roce 2023, v tomto roce, a umožňuje de facto severským zemím, respektive příslušným orgánům těchto zemí, sledovat nebo odposlouchávat komunikaci, která probíhá v rámci jejich hranic. Samozřejmě s jistými omezeními. So we have tested. This is not extensive testing, it's just anecdotal testing, and it's shown that about between one quarter and one half of all internal traffic, that's traffic going from a Norwegian end user to a Norwegian server, is routed outside of Norway.
This is only due to technical reasons. There's no sinister motives behind this. It's just that the fastest route on the internet is not necessarily respecting domestic borders. For us, it's a very key question. What is privacy worth if all kind of, all nations can actually spy on each other? We're now in a situation where if I want to survey, if I'm Norway and I want to survey my own citizens, I mean, there are very strong protections against what you can do with this, but let's go ask Sweden. They can do it. They have protections against their on their own citizens, but we can basically let Sweden spy on Norway and Norway spy on Sweden, share information, and there's the limitations are not necessarily there. Co vlastně z čeho tohoto vývoje vyplývá? Že severské země mají omezení, co se týče sledování komunikace vlastních občanů. Je však možnost požádat sousední země, aby to dělali za ně. To znamená, já jsem svým zákonem omezen v tom, jak můžu špehovat vlastní občany, ale můžu požádat sousední zemi, aby to udělala za mě. A to už se smí. Třeba jsme testovali komunikaci mezi konečným nebo koncovým uživatelem v Norsku a serverem v Norsku a zjistili jsme, ač to bylo tentokrát opravdu čistě z technických důvodů, že prostě ta komunikace je rychlejší a z hlediska jiných technických parametrů výhodnější, aby probíhala mimo Norsko, ale prostě se tak děje. Komunikace v rámci Norska elektronická de facto běží přes další stát. V tomto kontextu se ptáme, zda vůbec lze hovořit o ochraně soukromí, když jsou zákonně umožněné takovéto postupy vůči vlastním občanům za pomoci cizích zemí. So, and even in the situation when there are some legal controls, one of the big problems is that by their own admission, the courts have legal competence, but they don't have the technical competence. So their effective ability to do oversight and not just rubber stamp is extremely limited. As they were saying to the Norwegian Parliament, actually, we need our own independent technical competence in order to assess the orders. So my conjecture, it's based on nothing. Yes, I really wanted to throw up the map from 1969. Who is spying on who? Are we back in the old communist days? Or what's going on? Is the Czech Republic some fairy tale land where nothing is going on, or is it? Anyone have any comments on that? Problém je, že ať soudy rozhodnou jakkoliv, v podstatě není v jejich technických možnostech pohlídat, zda jsou jejich rozhodnutí dodržována. A potřebují tedy vlastní technické prostředky, aby zajistili dodržování zákonů nebo soudních rozhodnutí, která přijmou. Říkám si, a není to náhoda, proč jsem zvolil tuto starou mapu, zda jsme zpátky v epoše komunismu, kdy každý mohl špehovat své občany, jak mu bylo libo, anebo je Česká republika nějaká pohádková země, které se to netýká. Dokážete mi na to nějak reagovat, nebo mi k tomu něco říct? Tak toto není retorická otázka, toto je opravdu otázka do publika. Tom Frederick Blenning ji zadal vám v angličtině, paní tlumočnice, do češtiny. Takže je řada na publiku nejenom, jestli chce odpovědět na tuto provokativní otázku, ale na cokoliv se zeptat nebo cokoliv okomentovat. My jsme se dostali z takové trošku mikroúrovně na takovou mezinárodní, trochu diplomaticky ošemetnou půdu. Má kdokoliv z publika nějakou otázku, nějaký komentář, nějaký postřeh?
A prosím, představte se, abychom, a počkejte potom na ten překlad, jo? Abychom věděli taky, z jakého pole jste. Děkuju. Dobrý den, mé jméno je Vojtěch Razima. Já se cítím trošku, že bych mohl odpovědět na otázku, na kolik špehuje české státní služby svoje občany, protože jsem u tajné služby BIS pracoval v zásadě velmi málo. My se soustředujeme na to, abychom dělali support velmocem, takže vlastní politiku moc ani neděláme. Neděláme vlastní politiku. To byl možná spíš komentář než otázka. It was more a comment than a question. I don't think I only get that. If you can comment in English, I really appreciate it because it's difficult to get translation. From my experience, having seen what I've seen in the Nordics, I treat all such comments with a certain degree of suspicion, but I'm not in a position to disagree with you on any kind of I don't have any factual grounds to disagree with you. Počkáme na překlad, potřebujeme překlad. Zkušeností bych si dovolil takovou tu odpověď přijímat s určitou skepsí. Velmi diplomatická odpověď. Kolegu budeme nominovat do nějakého diplomatického sboru nebo do Evropské unie. Je tady nějaká otázka? Jestli ne, protože jsme v jemném časovém... Ano, je. Jan Vobořil, Juridicum Remedium. Děkuju. Já bych se zeptal, jestli ta přeshraniční sledování komunikace se týká metadat o komunikaci nebo i o obsahu komunikace a jestli je jako zaměřené na konkrétní osoby nebo je plošné na veškerou tu komunikaci. So, in order to do an interception, there are actually legal limits, and as I said, the Big Brother watch case established legal limits. So the problem here is that these legal limitations are subject to interpretations of both technical and legal nature. You have to have in both the Swedish and the Norwegian law, you have to have a selector, you have to have a target, you have to limit it in time. It's usually for 6 months and you can renew it. The problem that the Big Brother Watch case introduced was the limitations on how broad you can target the surrounding area and how much you can do with metadata. So there's certainly limitations, but as we know from Norway, the Norwegian Foreign Intelligence Agency interpreted this as, well, the law hasn't caught up with reality, so basically we can do what the law, we can do what we need the law to be, and then the law can be written to encompass our needs in the future. That's basically what we have been seeing in Norway. So there is if everybody were doing their best to follow up on the case law that has been established, and we could expect them to do that without trying to find loopholes, the world would be a reasonably good place.
It's just that our experience doesn't show that that's actually happening. It's as we saw from the Danish case, they have been surveying all kinds of foreign leaders. So not unexpected. I mean, we're in the real world, but it's the reality doesn't necessarily match the good intentions that's written on paper. Dovolením začnu s tlumočením od konce. Realita ne vždycky odpovídá nejlepším úmyslu. V podstatě, co se děje, je, že jedna věc jsou právně daná omezení a druhá věc je jejich interpretace. Ať už ve smyslu právním, anebo ve smyslu technickém. Jsou určitá omezení, která jsou daná, kdo může být odposloucháván, co je cílem toho odposlouchávání, je omezena doba možného odposlouchávání na 6 měsíců, která ovšem může být prodloužena, je omezen rozsah odposlechu a také množství metadat, které je možno při tomto použít. Nicméně, i norský parlament konstatoval, že ne vždycky zákony jsou schopné podchytit realitu v celé její šíři. A podle mě, kdyby se nám dařilo sledovat judikaturu, která je k dispozici a řídit se ní a v dobrém slova smyslu využívat ty mezery zákona v prospěch ochrany občanů, všechno by bylo fajn. Akorát ten dánský případ ukazuje, že to není tak jednoduché. Děkuji moc. Bohužel nemáme víc času. Moc mě to mrzí. Ale kolega Tom Fredrik Blenning bude s námi i poté. Takže velký potlesk a přesuneme se do dalšího panelu. Děkujeme. Děkujeme.